Zdravím vás u druhého videa ze hry F1 2018, který před pár dny vyšlo na PC. Nebo která před pár dny, abych to dobře skloňoval. V prvním díle jsme si zajeli velkou cenu Španělska na první místo samozřejmě a teďka jdeme zajet challenge. Po každém závodě, nebo není to pravidlo, ale někdy po závodě, tak máte jakoby pozvánky do challengeu, kde máte splnit něco, předjet závodník, předjet ostatní, nebo být první, nebo za, třeba jsem tam měl za určitou dobu ujet několik kilometrů. Ať už je to cokoliv. Jo, teďka máme předjet 14 závodníků. A s tím se jezdí sakra jinak, to bude asi těžký oříšek. No uvidíme, jak se na to trošku zvyknu, tak to třeba půjde. Ne, kruci, tak to se nepovedlo. To se těžce nepovedlo. Já si to flashbacknem, tady to vrátím. A valíme zpátky na stíhačku. Valíme si najet těch 14 předjetí. Jo, to valí jako svině tady ta formule. To neskutečně jede. To je stejně rychle jak F1, nebo rychlejší ještě. Tak další je za náma. Valí to jak na běžícím pásu, ale taky už mám jenom 2 minuty na to. Budu muset zabrat. A mně přijde, jestli mě dávají těžší a těžší ty challenge, nebo nevím. A uvidíme, buď se to povede, nebo ne. Ale brzdy to má slabší než F1, teda to tady vidím. To tady u té formule jde znát celkem. Tak za chvíli budeme mít dalšího. Mám 8, ještě 6, to bych mohl dát, ale no nevím. Jo, už mám 10. Tady přede mnou jsou další. Tak další 2 rovnou. A už mě chybí jenom 2, to snad dám, uvidíme. Už mě chybí jenom kousek. Jo. Plněno.
Dáme i víc. Šestnáct. Super. Tak to je neskutečný. Ale s tím se dobře jede tady s tou formulou. To valí jako blázen. Okay, we had the new parts come through from the factory. We'll get them on the car ahead of FP1. Vylepšili nám zapalovací systém, zapalování ve formuli. Přeskočíme na tréninkový víkend, na třetí. A většinou nevyužívám všechny, já jezdím ten třetí jenom. Stačí. Podíváme se teďka se mrkneme semhle. Jestli můžeme vylepšit další věc, nebo jak. Má to aspoň velký dopad? Major, aha. Takže tohle má dopad jakoby na tu výkonnost, na ten motor malej. Budeme to vylepšovat dva týdny, to je to 450. Vezmu. Tak, víc nebudu dělat, necháme to. Stačí, jdeme na to. Jdeme se pustit do tréninku. Takže hodíme si flying clap. Tady musíme rozjíždět a zbytečně tam netrácíme čas. Ale kruci, to bude oříšek tohleto. Monaco, to bude taky sranda, jo? Tady si budu muset dávat hodně bacha, abych to neurval. Něco z té formule. To bude pořádnej voříšek. Tady je to všechno takový malý. Budu muset dát hodně bacha, abych to neroztřelil hnedka. Tak zapnem DRS a uvidím, jaký budu mít čas. Já mám pomalejší čas. WTF?
to sakra je? A je to v hajzlu. Tak to zdar. To se moc nepovedlo, no. Bez kola už se pak jezdit nedá. No, vezmem to do garáže na opravu a zkusím to znova, protože tohle to je hodně mizerný. No, jdem se na to podívat. Já jdem vyzkoušet gumy, jak to valí. No to je teda pěkně složitá dráha tohleto. Ale valí se tu hezky. A teďka jsem bouchl levou stranou a nic, to asi jenom trošku kolem jsem liznul, že z toho nic nebylo. Ty vole, co tomu je, kurva? Absolutně nezatáčí ty auta, já se s tím musím nějak líp zžít tady s tím točením. Ty vole, a zás prostě to jebne. Tak já fakt nevím.
Mrd to tam, vole, a zas. No tady na ty dráze mě to absolutně nejde. V Monaku prostě ne. Tak jdeme zpátky do garáže a uvidíme. Cože? Co sakra? Session that we've got left to complete our acclimatization program, so let's get out there. Uvidíme, zkusím to ještě tady i tomhle tomu udělat. Ty vole, já fakt nevím, to absolutně nezatáčí to auto. Musím hodit ten přítlak tak na 9 aspoň. Aha, tady nemůžu ještě vlastně. Nevadí, no. Ty vole, teď jsem to zase narazil.
Tak hovnu. Absolutně na prd to je. Set us back a little. So far our fastest lap is a 1:17.9. Nic na to dlabu, přeskočím na ty. Kurňa, kde to je? Přeskočím až pak na samý. Na samotnou kvalifikaci už. Na tohle to kašlu. As all the cars are now over the line, your top three. Amazing performance out there. You must be really happy. No ani ne, ty vole. You had an incredible pace in practice. Would you say that you're pretty comfortable with the car? Jo, zakecáme jim. You left some body work out there on the track. Were you struggling for grip? Ty kurvo jedna, jsem měl dát to levý. Pohaní tým auto, hajzlům. I tak mě ubrali hodnocení. Po tu reputaci. Jsou parchanti na to seru. Je políbí prdel. Takže jdeme do kvalifikace teďka. Tak a teď už se valí na ostro. No teď jsem celkem projel tu zatáčku, tak uvidíme, jak to pak bude v samotném závodu. Teď to šlo celkem. Ty vole, mám strach úplně. Blbec, blbec vole, blbec! No ty vole! To snad není pravda, jak to teď jede.
Já budu druhej, ty vole! Jo, čtvrtej, no tak to jste se teda trefili, ty vole. Čtvrtej, jo. Oh, bože, bože, vole, co se děje? Hnus. Tady ta dráha je hnus prostě. Tak a jedem. To nejvíc z toho vytáhnout. A teď je to prostě hrozný ty úseky. Tak, no snad to teď bude v pohodě už. No, aspoň že tak. Super, ale tady ta dráha mě teda dává zabrat. As we wind down from the excitement of qualifying, here's a look at your top three. Red, Vettel and Daniel Ricciardo. Budu pak muset dělat i nějaký ty, jak se tomu říká, ty vynálezy budu muset víc zhrnout, abych stačil konkurenci. Jo, to je dobrý, teďka se mi zase zvýšila reputace. Super. No. A to bude pro tuhletu epizodu všechno. Závod samotný si necháme na příští epizodu. Díky vám za zhlédnutí, za každou podporu, like, komentář, cokoliv. A čau.